Vítejte u dnešního videa. Pokud chcete vlastnit luxusní či sportovní automobil značky Porsche, BMW nebo dokonce i Rolls-Royce a nezaplatit za něj miliony, tak jste narazili na správné video. Vybral jsem pro vás totiž 10 sice ojetých, ale přesto zajímavých aut, jejichž cena časem dosáhla až směšně nízkých hodnot. Výsledkem jsou tak vozidla, za jejichž volantem budete v očích sousedů a většiny veřejnosti vypadat opravdu bohatě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 10. místo. Rolls-Royce Silver Shadow. Automobily Rolls-Royce mají odedávna pověst těch nejluxusnějších vozidel planety a jsou spojovány s představou bezmezného bohatství prastarých šlechtických rodin, s dubajskými šejky nebo zkrátka s extrémně bohatými lidmi. Ovšem, jak plyne čas, model Silver Shadow, vyráběný v 60. a 70. letech, klesl na ceně takovým způsobem, že si ho může pořídit i běžný smrtelník. Za zhruba 300 až 400 tisíc korun českých se tak můžete stát hrdým majitelem Rolls-Royce. 9. místo. Porsche Cayenne. Porsche Cayenne je první SUV, které automobilka Porsche začala vyrábět od roku 2002 a dost možná jí tento model zachránil před finančními problémy. Mnoho automobilových fanatiků však sportovní SUVčko zpočátku odsuzovala. Navíc první generace Cayenne je známá pro své poruchové motory, kdy cena servisu se může vyšplhat doopravdy vysoko. Možná i proto Porsche Cayenne první generace lze pořídit od 135 tisíc korun českých. 8. místo. Range Rover. Range Rover je další majestátní SUVčko, které křičí do okolí, jak velké je asi vaše bankovní konto. Jeho základní tvary jsou mezi generacemi téměř neměnné a tak Range Rover z roku 2000 a ten z roku 2020 nepůsobí až tak odlišně. Pořídit si ho můžete i za ceny pod 100 000 korun českých. 7. místo. BMW řady 7. Zatímco v době uvedení na trh bylo BMW řady 7 vlajkovou lodí automobilky, za které jste museli zaplatit více než 3 miliony korun, dnes ho můžete mít za ani ne pětinu původní hodnoty. Za ceny kolem 100 000 korun českých tak můžete získat luxusní limuzínu se slušnou výbavou. Ale stejně jako u všech dnes zmíněných aut musíte počítat s neplánovanými dodatečnými výdaji za servis a údržbu, které v některých případech mohou dosahovat i pořizovací ceny samotného automobilu. 6. místo. Mercedes-Benz třídy CL. I u Mercedesu naleznete levného luxusu požehnaně, nicméně dost možná největší rozruch způsobíte s velkým kupé třídy CL druhé generace. Verzi s 12-válcovým motorem o výkonu 367 koní lze pořídit od 150 000 korun českých, což je opravdu lákavá nabídka. 5. místo. Porsche Boxster. Pokud chcete nízké sportovní auto na víkendové výjížďky a nezaplatit za něj majlant, pak právě Porsche Boxster první generace může být vaším středem zájmu. Za relativně málo peněz se tváří relativně draze. Porsche Boxster si můžete pořídit od 250 000 korun českých. 4. místo. Chevrolet Corvette C5. Pátá generace americké Corvette je v dnešním žebříčku nejdražším vozem. Ovšem za nějakých 430 tisíc korun si o vás vaši sousedé či jiní pozorovatelé pomyslí, že řídíte supersport za miliony. 3. místo. Audi Q7. Jen málo který model značky Audi působí tak nadřazeným a nafoukaně luxusním dojmem jako právě Q7 první generace. Tu můžete na dnešním trhu sehnat od 165 tisíc korun a vozit se jako pracháč do doby, než se vám rozsvítí první kontrolka. 1. místo. Jaguar XK. S britským Jaguarem XK první generace budete působit jakožto zámožný aristokrat se sportovními choutkami. Přitom za něj utratíte něco kolem 200 tisíc korun českých. Za to dostanete 4-litrový osmiválec o výkonu 284 koní, nebo v přeplňované verzi 363 koní, což zaručí i dostatek zábavy. Děkuji, že jste vydrželi až do konce.
Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.